Ty vole, jak mám začít, vole, vůbec nevím. To je ten podcast, čo si nikdy nic pozeral. Dobrý den, začínám podcast. Ten úvod, vole, vystřihnu, nebudem tam dávat žádný úvod. A to byl, ale tahle podle mě ale dobrý úvod, já bych ho nechal třeba. Já bych no mé přešel no mé na začátek, já prostě bych to nechal takhle bez úvodu. No, tak úvod už máme. Bo takhle, co udělal Mourinho dobře a co naopak ne, tak nějaký pozitivní, negativní věci a jestli jsi rád, že Mourinho už není v United. Tak v prvom rade musím povedať, že som bol strašne rád, keď Mourinho tam akože angažovali miesto Van Gaala, lebo pri Van Gaalovi som trpel brutálne akože. To bola katastrofa podľa mňa. No, takže prvotné nadšenie bolo parádne, prvotné posily parádne, Pogba, Miki, Zlatan, to všetko bolo super. Čiže to bolo najviac pozitívne. No ale potom to začalo trošku kurviť, no. No jasně, ale já jsem byl třeba na začátku mega rád, že když Mourinho podepsal. Já jsem měl fakt jakoby z toho radost a vlastně i já třeba... Ináč víš, jak jsi se to zvěděl, že Mourinho angažovali do United? Hej, co jsem byl v Tajsku někde na Slonovi. Na Slonovi jsi byl, ty kokso. No? Já z toho matu, no. Jsi mi psal nebo volal nebo něco takového. No. Ty jo, to bylo funny. A ono třeba, protože oni všichni jakoby si mysleli, jak jsem napsal tu knížku, že to je kvůli tomu, že začal trénovat v United, ne? Ale no. Já už jsem ji začal psát, jakoby, když on měl to nejhorší období v Chelsea, takže už jsem vlastně půl roku jakoby psal, ne? Takže bylo taky funny, že prostě oba dva fandíme United a vlastně Mourinho to, já jsem začal o něm psát knížku, on to pak podepsal v United. Hm, to, že to pak celý dokurvil, je druhá věc, ale začátek byl slibnej, ty ve. No bol slibnej, jo. No a co třeba nějaké negativní věci, protože za mě prostě, hlavně ta hra, že jo, tam prostě se budeme bavit o tom, že takhle, mě ani nemůžu říct, že by mě úplně nějak extrémně vadilo, že se nehrál úplně pohledný fotbal, protože třeba minulou sezonu to pro mě nebyl zase až úplně takový problém, protože viděl jsem jako nějaký posun oproti té první sezóně, skončili vlastně druhý, vyhrála se Evropská liga, i když Evropská liga prostě shit. Pro mě není nějak velká trofej, ale je to prostě trofej, stejně tak ligový pohár a community sheet, takže vlastně tři trofeje, i když jsou to jakoby ty nejmenší, tak pořád jakoby nějaký progres plus se skončilo druhý v lize, takže já jsem byl třeba mega spokojený po minulý sezóně, ale právě jsem čekal, že přijdou nějaký dobrý hráč a hlavně, že se to někam posune. Víš co, ne? Že prostě minulá sezóna jakoby byla OK, nechci říkat nějak extrémně pozitivní, ale OK. No a ale víš, že na tuhle sezonu nepřišel žádný progres a z toho jsem byl mega frustrovaný, že to bylo vidět i v rozebránu, že já jsem tam furt nadával poslední dobou. Tak to nebylo, že ani že ne, že přišel progres, ale oni ještě, bych jsem povedal, že právě, že upadli, šli ještě dole, ty kokso. No jednoznačně, no právě tím. Keby ostali na té úrovni, kde boli, tak je to celkom v pohodě, hej, povedzme si, že hra žádná, ale výsledky fajn. No, OK, ale jakoby jo, bylo by tam aspoň jakože něco, no, ale já jsem právě čekal, víš co, že City je na nějaký úrovni a nějakým způsobem, prostě jasně, City je teďka jinde, ale pořád doufáš, že se dostaneš jakoby na tu stejnou úroveň, nebo to podle mě doufá každý z těch top 6, co fandí. No, určitě. No, ale byla to jedna katastrofa velká. A samozřejmě nemůžeme zabudat ani na Eda Woodwarda, hej. Prostě, keď rastieš 5 hráčov a dostaneš 3 a z toho 2 nedostaneš, 2 stoperov asi, tak to je tiež riadny pruser. Hele, na jednu stranu jo, ale tady právě podle mě byl jeden z těch jako hlavních problémů, protože když se podíváš úplně na ten celý problém, tak podle mě Woodward mu prostě nevěřil a proto mu ty hráči nepřived. Prostě peníze na ně jsou, na ty hráče, a to, že nemáme stopery, je jakoby asi všem jasný a podle mě i Woodwardovi, i když o něm mám občas pochybnosti, ale prostě taky nám dovede dobrý hráče, jo. Jak jsme se bavili, jo, prostě dovede fakt velký hráče, o který ještě zmíníš, ale spíš mi šlo o to, že on mu podle mě jako Woodward nevěřil. A kvůli tomu ty posily nepřived, což je podle mě prostě hlavní problém, protože v trenéra musíš mít buď 100% důvěru a prostě přivést mu to přesně, co on chce, anebo ho prostě vyhodit a nahradit ho někým jiným, kdo tu důvěru bude mít. Ale víš, ale něco takový to mezi, jakože, hele, jako posily mu nepřivedu, ale ještě mu dáme šanci, tak je podle mě to je prostě jako špatně. No, to je taká jistá blbost, jak keď prostě Rodgers si nakupil cez leto a potom ho vyhodili po 2 měsících, asi ho po 3, no. Potěší to. No jasně, no právě. To je takový to, hele, tak mu teďka... No přesně, to je jakoby dost podobná situace, akorát možná i z téhle situace se jako Woodward poučil.
víš, že u Mourinha si řekl, hele, pravděpodobně ho vyhodíme, pokud se nezlepší, no, tak mu nekoupím ty hráče. Víš, aby se nestalo to stejné, co v Liverpoolu, ale za mě jako obě dvě varianty jsou totální fail, že jo. Prostě buď mu, když už koupíš ty hráče, tak mu musíš dát důvěru, prostě dejme tomu aspoň ten minimálně ten půl rok. A nebo mu ty hráče prostě nekoupit a vyhodit ho rovnou v létě, že jo. Což by no, ale zase smysl nedávalo. Tak jako vyhodili Van Gaala prostě. Vyhrál no, dobré, ale prostě čauko. S Bohem. Mm-hmm. Tak jako Van Gaal to bylo úplně šílení, to se vůbec nedalo dívat, že jo. To bylo jako takhle, pod Mourinhem tam byly dobrý zápasy, ale pod Van Gaalem to bylo totálně nekoukatelný od prvního do posledního zápasu. Najnudnější futbal, jaký jsem kedy viděl. Zlatý David Moyes, ty kokso. Ale vážně, by to bylo tisíce prihrávok, ty kokso. Jones kopal rohy a také šialené věci. Di Maria, nejlepší ako v tej dobe, ako ľavý stredný záložník, on dal v útoku, behal. Jo, ako by Van Gaal bol fakt speciálny proste, no akorát v tom to blbým svetle. Ale za mňa takhle, pokud by sme měli vypíchnout nejaký, dejme tomu, tři pozitívne veci, ktorý Mourinho udial, a tři negatívne, ať tady akoby na ní jenom nenadávame, tak môžeš první, ja sa pak skúsim najít, jestli najdu taky další tři pozitívne. Tak asi tie posily, hlavne ten príchod Pogbu, to je pre mňa asi to naj. Potom to, že začal opäť vyhrávať trofeje, vyhral Európsku ligu, ligový pohár, to ako určite treba pochváliť, lebo s Van Gaalom a ani s Moyesom by asi také niečo nebolo. Mm-hmm. A tretia... Van Gaal měl teda ten FA Cup akorát, no, ale to pořád jako asi není nic moc. Asi to není Európska liga, no. Mm-hmm. A ten štýl futbalu bol katastrofálny. A pozitívne tretie, fú, asi ani neviem, no. Tebe to čo napadá? Přemýšlím, práve som přemýšľal, ako no. Ako by som povedal, že vrátil Manchester na druhé miesto, no ale keď si vezem, ako hral teraz, tak to ani povedať nemôžem, vieš. To je pravda, no. Za mňa ako možná jeden pozitívny fakt je ten, že pod Mourinhem vlastne on, jak hraje totálne iný styl fotbalu, jak hraje defenzívne, tak to prostě United nesedí. To je jako všem jasný a to už všichni pochopili i teď pod Solskjaerem. Ale podle mě právě díky tomu, jaký hrál jako Mourinho styl fotbalu, tak teďka to má jednodušší Solskjaer. Takže je to vlastně negativum, ale já to beru jako pozitivum. Jo, beru vlastně pozitivní to, že jak se vytvořil taková ta nenávist k defenzivnímu fotbalu mezi fanouškama United, až bych řekl. Tak teďka vlastně podpoří to výběr nového trenéra, že prostě nepřijde Simeone třeba, jo, který hraje taky defenzivně. Jo, takže si myslím, že to může pomoct jako do budoucnosti, i když pro Mourinha to není úplně pozitivní, ale do budoucnosti jako to třeba může pomoct. Že vybere si nějaký trenér, který má ofenzivní filozofii a staví na mladých hráčích. Budeme jmenovat, či nebudeme jmenovat hráče? Tak jako za mě prostě já chci Pochettina. Pochettina. Já jsem to říkal několikrát. Jako. Určitě. Ty? Pochettina, jasné. Mm-hmm. Tam jako těch variant je víc, mně se prostě líbí třeba i Allegri se mi hodně líbí, ale zase Allegri je docela defenzivní trenér, takže nejsem si úplně jistý, jestli by uspěl prostě v United, jo. Ale otázka, jako za mě určitě jako Pochettino prostě tam, to je jako první varianta, no, koho bych si asi přál, kromě Fergusona teda. Ano, vrátí se. Ne, asi ne, já bych ani nechtěl, aby se asi vrátil, už to prostě má to jako za sebou. Ne, to prostě musí skončit. Aha, přesně tak. Treba sa pohnúť ďalej. Uh-huh. A vlastne my sme sa v tomhle... Môžeme aj povedať, že vlastne pre mňa osobne, už ani tá posledná sezóna pod Fergusonom, ako už to nebolo až také nejaké top. Ne. Uh-huh. Hele, určite, ja som rád, že z tohle nakús, pretože za mňa nejenom poslední, ale poslední třeba víc tých sezón, podľa mňa minimálne tie poslední dvě proste v žádném prípade ako herne hlavne nebyli tak dobrý. Výsledkuje, jo. Keď si vezmeš tú poslednú sezónu, tak neby tam Kerika a Van Persieho. Uh-huh. Tam nemal si hráča proste, ktorý dal gól alebo niečo zrobil. Rooney pobehoval hoc kde, Kagawa hral z krídla, ty kokso, v strede Cleverley, pravý obránca Smalling bol. No ako to bola katastrofa, keď si to vezmeš. No jasne, ono je hlavne ako šílení, že s tímhle proste dokázal vyhrať ligu, ako Smalling na pravý obrane. No. Jones tyvel hral niekdy i v záloze. No, ako takhle, Fergusonovi proste ako patrí veľký dík. Ale už je potřeba se posunout dál, no a prostě Moyes nevyšel, ten prostě na to neměl mentalitu, že jo. Van Gaal měl mentalitu, ale prostě jako ten jeho styl hry je totálně nekoukatelný a je to prostě nějakých 15 let zpátky, kdy se něco podobného ještě jako možná fungovalo.
No a Mourinho prostě přišel jako podle mě i v blbou dobu. Ale víš co, já si třeba myslím, že teďka Solskjaerovi se mega daří, to je jakoby všem jasný, ale myslím si, že on, kdyby přišel po Fergusonovi, tak je úplně v prdeli, Solskjaer jako. Tak to určitě, lebo tam by byl asi každý v prdeli. No právě, protože ty hráči, jako který tam byli, tak to bylo totálně šílený. Páně prostě, bože, jo. Tak to se nedá. To se nedalo hrát prostě. To byla katastrofa. Ale teďka... Za to treba pochválit Van Gaala, lebo on prostě všetkých tých hráčov vyhádzal. Za to mu vážně ďakujem. Akurát je veľký prúser, že on ďalších podobných hráčov priviedol, hej? To je ako druhá vec, no. Schneider, to je ako druhá vec. Schweinsteiger, Depay, on ich všetkých kúpil, ale Mourinhovi absolútne nesedeli. Veď Mourinho všetkých tých hráčov predal. V podstate, ktorý Marciala. Okrem Marciala asi, no. A to je ten ako najdôležitejší asi, no. Ale prostě... No čo to je? No, no jasne, ale teďka třeba prostě ty hráči, který jsou minimálně za mě, jakoby Lingard třeba, že dostal konečně šanci, za to jsem byl mega rád, že od ní jsem hrozně, to teda bylo ještě pod Van Gaalem, ale Van Gaal. Víš, za mě třeba, když se podíváš na to, co skončilo po Fergusonovi, a teďka kolik je to let? 5? Nebo už 6? 5, ne? 2013. Aha, no a vem si, že prostě ten tým, který je teďka, prostě hlavně ta ofenzíva, jako jo, Rashford, Martial, já třeba i ten Lingard, prostě Lingard nedává třeba tolik gólu, ale já ho mám jakoby extrémně rád, protože je prostě důležitý. A i ten Lukaku, i když prostě oba dva na ní máme takovej názor, že v mezihře není prostě tak dobrý, ale ty góly prostě dává. A on je dávat bude, a zvlášť pokud se bude hrát ofenzivně, tak on prostě vždycky dá více jak 20 gólů. Tam prostě máš tu jistotu, že on ti dá více jak 20 gólů. Takže tam chodí ty lopty prostě. No jasně, ale teďka jsi viděl, prostě byl tam 10 minut a Pogba mu ji tam hned poslal. A on tam dal. Ani ne 10 minut, tam byl asi 2 minuty a hned jí dal vlastně. Takže tím jsem chtěl jenom říct, že teďka prostě Solskjaer má jako do konce sezóny prostě ideální jako podmínky, protože ta síla v té ofenzivě fakt je velká. I když to srovnáš prostě třeba s těma největšíma klubama, tak není to na úrovni Liverpoolu nebo City, ale podle mě je to na úrovni kohokoliv jiného, kromě těchto dvou. Určitě, jakože Solskjaer má parádný tým, jako určitě lepší má tým, jako mal Moyes, jako mal Van Gaal a jako prevzal Mourinho. Lebo Mourinho zrobil celkom dobré nákupy, většinu, hej? Jo, za mě taky, jenom prostě se neprosadil. Třeba no. Lindelof je za mě od té doby, co odešel Mourinho, tak je Lindelof totální bůh, ty vole, jakoby... No, on podle mě ho musel Mourinho prostě psychicky totálně bortit. Protože já jsem, jako to bylo vidět, já jsem ho ty vole v každém videu snad hejtil Lindelofa, protože on hrál fakt jako šíleně, ale teďka, jak odešel prostě Mourinho, tak on fakt hraje jako, hraje fakt neskutečně, já jsem úplně hotový, jako. Takže z toho jsem třeba taky rád. A potom, aby jsme přešli trochu dál, tak co si myslíš o té kauze jako Mourinho versus Pogba a případně předtím Martial anebo ještě Luke Shaw vlastně? Tak Mourinho, Pogba, no ako ťažko niečo povedať, lebo keď si pozeral stále tlačovky Mourinho, tak on stále tvrdil, že medzi sebou akože nič nemajú a že je to vlastne keby v pohode, hej, no ale otázka je, či to vlastne bola pravda, lebo... No, to ako nebyla pravda, že jo, to je proste... Videli sme tie zábery z tréningu, ty koksu, jak tam prišiel, podávali si ruku a proste išiel Pogbu zabiť pohľadom, no. To bolo šílený, no. Hele, v tuhle chvíli... Jak jsem viděl tohle tréninkový video, tak jsem si řekl, že je to konec Mourinho. Jakože úplně vážně. Nevím, jak je, podle mě to třeba 2 měsíce zpátky. A ještě jsem potom měl nějaký moment, kdy jsem si řekl, ty vole, třeba se to zlomí, ale jak jsem viděl tohle tréninkový video, tak já jsem si úplně říkal, no tak tohle už je v prdeli. No a potom ještě to kapitánskou pásku zobral. No, to je právě, no. A v momentě, kdy se prostě rozhádáš s Pogbou, jo, prostě Pogba je ten, okolo kterého chtěl on postavit celý tým. No. A v momentě, kdy se rozhádáš s tím nejdůležitějším hráčem, tak okolo koho to chceš stavět? Okolo ty vole Fellainiho, který si myslí, že se ostříhá a začne přihrávat normálně? Ty vole, to asi ne. Jakože, víš. No. Ne, jenom jsem chtěl, abys jakoby ještě něco řekl k tomu Martialovi, nebo celkově, víš, k tomu, jak Mourinho... Čo sa týka Martiala, akože tam som trochu asi na Mourinhovej strane, lebo pre mňa Martial niekedy akože sedel do správom. Ako dobre, dával teraz góly aj všetko, ale niekedy hral vážne, akože totálnu hovno. Takhle, Nebránil, pôsobil úplne, no ako v niektorých prípadoch vážne dávam za pravdu Mourinhovi, lebo Martial bol pre mňa dosť zápasov hrozný, ale proste je to Martial, ľudia ho majú radi, robí kľúčky a neviem čo všetko, tak proste sa hejtil Mourinho, že nedá vrať Martiala. Rovnako, jak sa hejtil, že nehraje ty kokso Pereira teraz, hej. Pre mňa to Pereira absolútne nemá, hej. No Martial na to má, ale tiež mal výkyvy formy riadne. Ja si teda myslím.
Takhle, za mě, já s tím jakoby souhlasím z poloviny, protože já si souhlasím v té první sezóně. Tam fakt jako měl velký výkyvy a tam úplně jsem chápal, že seděl a já jsem za to byl i rád, že seděl. Ale prostě co mě vadilo, tak mě vadilo, že v polovině minulý sezóny, no první polovinu té druhé jako Mourinhovy sezóny, hrál prostě Martial skvěle, hrál fakt jako výborně. A potom v lednu přišel Alexis a on ho okamžitě posadil. A prostě nehrál. Ale ty vole, to bylo v době, kdy Martial měl fakt jako hustou formu, prostě fakt pořádával góly, byl totálně rozdílový hráč a od té doby tam přišel Alexis a šlo to úplně do prdele. No a všetci si mysleli, že Alexis bude hrát pravého krídelníka, ale bude siatku a on Alexis se začal dávat na ľavé krídlo místo Martiala, hej? No jasně, já jsem natáčel to video po příchodu Alexis, já jsem byl fakt mega rád, že Alexis přišel, byl úplně, já jsem ho miloval v Arsenálu, ale počítal jsem s tím, že prostě jde hrát doprava, že jo? No, však to každý počítal s tím, no ale ne. To jsem jako nechápal a ono to bylo i vidět, že Mourinho i letos, víš, jak tam občas dal Martiala, tak ta hra začala vypadat úplně jinak. Víš, že on dokázal udělat ten rozdíl, než prostě ten, jako Alexis byl fakt jako šílený, nebo pořád jako je, uvidíme co teďka, no. Tak. A co myslíš třeba o Alexise? Myslíš si, že se může zvednout teďka pod Solskjaerem, protože já když jsem viděl jako Lindelofa, tak já už věřím úplně všemu, ty vole. No, veď právě, tak dneska se na něj strašně těším, že se vrátí. Mal by hrát, no typujem, že z lavičky, no ale těším se, lebo keď si vezmem, že jak hraje Lingard, jak hraje Rashford teraz, Lukaku dal gol, Pogba jako hraje, tak to je brutálne niečo, tak tak ani dúfam, že Alexis sa rozbehne, lebo to by bol už asi strop, keby sa Alexis rozbehol. Jako za mě 100% on Farznal byl totální bůh, jo, jako, hele, za mě jako pokud bude hrát vpravo, a jako já na desítku ho moc nechci, protože mě se líbí, když hrajeme rozestavení 4-3-3, prostě teďka momentálně mimochodem bych chtěl pochválit Herreru, který prostě hraje fantasticky, tak víš, jakože vlevo Martial, v útoku Rashford a vpravo Alexis s tím, že Lingard střídá, podle mě jako ideál, no. No, po případě, když bude Lukaku stále takový jisté hovno, tak Alexis může sklidně do útoku. Mně se tam líbí jako Rashford. Ale bude Rashford tam může být, samozřejmě, že je Rashford. No jasně, jakože Rashford právě v útoku, Martial vlevo a vpravo Alexis. A všetci ty traja se můžu rotovat. To aj Solskjaer rozpravil, že ten štýl by mohl vlastně segeť Alexisovi, že hráči rotují, mení asi pozície. Lebo keď si vezmeš Martial, aj Alexis, aj Rashford, všetci můžu hrát aj pravo, aj ľavo, aj útok, hej, v podstatě. A to je něco, co hraje Liverpool, že jo? No. Jako, OK, Firmino je typově jiný než Rashford, ale pořád všichni tři jako mezi sebou rotujou, i když trošku jiným stylem, no, že Firmino se stahuje víc jako do středu, no. Zatímco tady prostě Rashford může chodit i do křídel, no. No. A všetci víme, že Sanchez je prostě brutální drič, hej, však máka, beha neskutočné množstvo kilometrů a keď si pozrieme na ten tým, hej, Solskjaera v posledných troch zápasoch, tak oni behali, napadali, presovali a to je to, čo Alexis zbožňuje. Já jsem na to mega zvedavý. Podle mě dneska jako určitě nezačne v základu, to je jasný. Tam bude to stejný, půjde Martial, Rashford a Lingard, i když vlastně my to budeme vydávat až zítra, takže doufám, že jsme se trefili. Ale snad jo, já tomu fakt jako věřím, že těžko, pokud se nikdo nezraní, tak podle mě tam nenastoupí Mata ani Lukaku v základu, pochybuji. Tak Mata, no, Mata si asi neškrtně pod Solskjaerem. Já si taky myslím, že ne. Tím stylem fotbalu, jaký on chce hrát, tak tomu taky nevěřím, no. Jedině, že by se fakt dalo, víš, proti někomu 4-2-3-1 a šel by Pogba do té dvoušlenní zálohy Mata na desítku, no. No, to je jediný asi, jediná šance pro Matu, lebo Mata pod Solskjaerem na krydle hrát nebude určitě. No, to, no takhle, teďka tam hrál ten poslední zápas, ale určitě jako ne v základu, no. No. Co tu máme ještě dále? Hele, máme tam vlastně body. Vlastně my už jsme tady zodpověděli i tu, kdo by měl jít v United v minulý nebo v příští sezóně. A potom ještě, co musí Solskjaer udělat, tady máme. Částečně už myslím, že jsme to asi řekli, ale jestli máš ještě něco jakoby k Solskjaerovi a vlastně k současnému United? Tak určitě, keď má možnost kupovat, kto ví, či dostane nějaké peníze na zimu. Hele, to podle mě vůbec není na něm. To prostě no, nakupí. Právě. To vůbec nebude v jeho rukách, jako absolutně, on nebude mít podle mě vůbec jako nulový no, slovo. Stále je tam jak interim, hej, čiže. Mm-hmm. Já si myslím, že jako Solskjaer prostě nebude mít vůbec žádný vliv na přestupy a dává to smysl. Prostě proč by on měl kecat do přestupu, když pravděpodobně nebude od příští sezony, ale pořád, jakoby, nechci říkat, že bych chtěl Solskjaera od příští sezony, ale nechávám to otevřený, uvidíme, co se stane do konce sezony.
Jo, pokud prostě skončí třetí a budou hrát všichni skvěle, tak nebude důvod ho vyhazovat. Víš, jako na druhou stranu. No, to jasné, že. A možno to bude i dobré, lebo Solskjær už bude poznať mužstvo. Hej? Aha, aha. Mal pol roka, videl tých hráčov a môže rovno si robiť v lete zmeny, môže predávať rovno a nie, že príde niekto nový a zas povie, dám všetkým šancu a zas tam bude zas Fellaini, zas Valencia, zas Young, zas Smalling, ty kokso a zas to poradíš. Ale jakoby třeba Younga sa musím zastať, ten podľa mňa hraje jako skvěle a momentálne je to jako nejlepší pravý back United. Ale a minimálne ako náhradník, aby ho jako nechal. Náhradník môže byť, ale za mňa do základu absolútne nie. Já už jako do základu jako ne, ale minimálně jako náhradník, ať už to bude vlevo nebo vpravo, to už je prakticky jedno, i když vpravo je jako lepší, ale asi tady úplně nechci jako řešit teďka posily, no, protože počítám s tím, že někdo přijde doprava a náhradník bude pravděpodobně Dalot, víš, jako na pravýho beka. No, určitě, tak to bude. A vlevo pravděpodobně by, ale tam mohl být Shaw a podle mě blbost kupovat dalšího levýho beka, takže prostě Shaw základ a Young by mohl být náhradník vlevo. No, že... já jsem len chcel tím povedať, že já už jsem alergický na tu starou Fergusonovskou generaciu, lebo keď si představím, že po 5 rokoch stále můžeme postavit obranu Valencia, Jones, Smalling a Young, tak je mi zle. No jasně. No jasné, tak jako podle mě Valencia, Jones a Smalling prostě v létě musí pryč, jako tam... Tam asi není jako moc o čem, no. Tak Smalling predlžil zmluvu, čiže zratajme, že asi... No dobře, ale hele, pokud přijde Pochettino, tak Smalling si nekopne. No to je jasné. Tam... To prostě on potřebuje někoho, kdo umí kopnout do míče. A... to jako asi úplně nevíde se Smallingem, víš co. No. A možno Fellaini si zahra. No, ten si zahraje, no. S jeho úspěšností přihrávek 32 a bude dělat kapitána, no. Ty vole. No a hele, asi jsme na všechno odpověděli. Jaký máme čas? Jak dlouho jedeme? 20 minut? 25? Nevím, mě ukazuje mi to. Asi tak, mě taky ne, ale tak přibližně. A my jsme můžeme hele tady přejít asi na otázky fanoušků. Máš je taky vypsaný tam? No, mám. Ok, tak pojď tu první a budeme se takhle, se můžeme střídat. No, takže zapojím svou češtinu. Má stále Mourinho na kaučování velkých klubů? Nedrží se takty, které v dnešním špičkovém futbale neobstojí? No tak či má na kaučování velkých klubů? No keď si vezmeme... No čo je velký klub, hej? Lebo pre mňa aktuálně je Mourinho trenér tak na úrovni AC-čka, hej? Mm-hmm. Ktoré má tam Gattuza a ktoré by tak mohol trénovať. Lebo... No vezmi si reálne. Ktorý velký klub by aktuálně angažoval Mourinho? No, je to zajímavá otázka, proto jsem ji vybral. Tam těch komentářů bylo prostě něco okolo 70 až 100 a tahle, jakoby, co jsem vybral jako první, protože za mě jako dost obsáhlá. No, ono, to je dost otázka. Ono, takhle, já bych Mourinho úplně nezatracoval, protože prostě vyhrál fakt extrémně moc trofejí a není to zase tak dlouho, prostě 4 roky zpátky vyhrál Premier League. Jo. No, ale na druhou... reálný klub, kde si věř aktuálně představit Mourinho. Top klub. Nikde. Jako, já si ho prostě částečně dokážu představit v Reálu, když jsme jako u toho. Jo. Otázka je, jestli by to fungovalo. Ale prostě s Perezem mají dobrý vztah a nebyla by to ideální varianta pro Reál, takhle to jako řeknu. Určitě. Ale určitě jako by to nebyla ideální varianta pro Reál, ale to neznamená, že není pravděpodobná. Jo. Ale jako, hele, takhle, já to řeknu úplně tak, jak jsi to vlastně říkal ty. Takový ty týmy, jako je AC, Inter. No, prostě návrat do Talianska by mu asi nejvíc svědčil. Já si taky myslím, že jo, protože a hlavně ty kluby, který jako neočekává se tam, že teďka se úplně všechno vyhraje a ty hráči mají jako ještě pokoru. Víš, tak protože když prostě přijdeš tady, už i do United, prostě už, víš, takový ty velký hráči jako Pogba, Martial nebo Hazard a podobný, tak prostě oni už chtějí hrát ofenzivně. Oni, víš, oni jako nemají potřebu, protože ten fotbal se hrozně změnil. Za posledních 15 let nebo 10 se hrozně fotbal změnil. Víš, dřív to bylo takový, i v té éře Fergusona to bylo takový, že trenér byl šéf, trenér byl prostě boss a co řekl trenér, tak prostě bylo svatý. Dneska už mají hráči obrovský vliv, až už to je díky sociálním sítím anebo díky penězům, který vydělávají pro klub, tak oni mají obrovský vliv a už si můžou být prostě... můžou si říkat víc podmínek. A to nejenom finančních, ale zároveň i co se týče herního stylu a těchto věcí. No, len si vezmi, takže... že Mane povedal, že mal ponuku od Manchester United, ale keď viděl, akože kvázi ako hrajú, že myslel si, že to není ten správny klub pre neho. To bolo za doby Van Chala, hej? Čiže on sa reálne rozhodoval podľa toho, že ako ten tým hraje.
Což dává smysl. Já jako reálně, pokud bych byl, víš, dejme tomu na úrovni nějakých těch top fotbalistů, tak já bych se taky přesně rozhodoval takhle. Ono ve finále... Jako povedme si upřímně, keby si máš teraz, akože nezme, teraz jsme, budeme se tvářit, že jsme nezaujatí. A máš možnost do Liverpoolu alebo do United, no, tak asi dejdeš, no. Je to smutné. Tak tam není o čem, že jo? Tam prostě každý půjde prostě do Liverpoolu momentálně. No tak otázka, hele počkej, zase otázka. Dejme tomu, pokud bych věděl, že budu hrát v základu, tak jdu do Liverpoolu. Ale pokud se momentálně prostě křídlo, tak do Liverpoolu nejdu, protože už je tam Mané ze Salah. No, tak to je jasné, že ne. Jo, ale chápu ten point, jako pokud si máš vybrat a víš, že v obou dvou budeš hrát pravděpodobně základ, tak jednoznačně Liverpool, tam jako není o čem. Je to smutné, ale je to tak. je to prostě jako realita, no. A no takhle, takže asi na to jsme si odpověděli. Čiže asi prostě. By som to tak zhodnotil, že reálně vidím Mourinho jako budoucího manažera ACčka, lebo Gattuso to má nalomené. Jestli ho už náhodou nevyhodili, si nejsem teďka jistý. Myslím něco čet, ale nevím, jestli už to úplně potvrzený. A do toho tady asi úplně nechci chodit. Ale souhlasím s tím, no, že buď jestli už je mimo, tak do toho ACčka, jestli není, tak prostě buď tam a nebo klidně jo, Řím. Prostě asi kdokoliv v Itálii, kromě Juventusu. No, asi tak to uzavřeme. Asi tak. Další otázka teda, kdo má větší vinu na situaci United? Woodward nebo Mourinho? Za mě částečně oba, protože prostě Woodward mu měl dát buď plnou podporu, což už jsem říkal, a koupit mu ty hráče, který chce, anebo ho vyhodit v létě. To je jakoby první ta část. A druhá část je, že prostě Mourinho má problém se svým egem prostě. Jo, tam je to prostě o jeho egu, on potřebuje se neustále prostě mít tu pozornost a co jsem já na Mourinhovi vždycky miloval, a tak je prostě to, že on na sebe dokázal strhnout pozornost, ale on ji na sebe dokázal strhnout v momentě, kdy to hráči a klub potřebovali. Ale teďka on prostě na sebe strhává pozornost v momentě, kdy prostě otočíme zápas s Juventusem. Na co to je to prdele, ty vole? Na co on kurva potřebuje na sebe strhávat pozornost, když uděláme takovýhle úžasný comeback? A potřebuje se tam ty vole hádat s fanouškama. To prostě já jsem měl úplně nervy na ní po tom zápase. Ale já by som ještě tu vinu ještě rozdělil mezi třetí položku a to jsou hráči. Čiže já by som tak pěkně na třetinky rozdělil. Určitě ty hráči, jenom ještě se chci vrátit k tomu Mourinhovi. Ví, že on prostě v minulosti na sebe strhnul tu pozornost, když se klubu nedařil. On udělal něco kontroverzního a to je podle mě super. Jo, to podle mě bylo dobrý, byl to jeho styl. A to řešil se on ani hráči, hej? Přesně, jenomže teďka se řešil on, když se otočil zápas s Juventusem. A to je prostě bullshit. A to je zle. No, přesně tak, no. Takže a druhá věc, prostě ty vztahy s těma největšíma hvězdama, jako je hlavně Pogba, to je prostě špatně. Keď si vezmeš, však kde byl Mourinho, prostě stále nějaký velký hráč byl prostě odstřelený. Mm-hmm. Ale takhle, ano, ale prostě v Reálu jsem souhlasil s tím, že šel pryč Raul. A kaká, prostě neměli výkonnost. No ještě jo? Aj Casillas, ne? Ale tam to bylo úplně stejný, jako Casillas taky neměl výkonnost. No jasné, ale víš, jako, no, bylo to, jaké to jo. Bylo. Jako souhlasím, ale já jsem v těch předchozích klubech i s těma odchodem jako dost souhlasil, protože on prostě vyhodil sice ty největší hráče, ale to bylo o tom, že oni nechtěli jakoby se podřídit toho filozofii. Jenomže jak jsme se bavili, teďka už to prostě změnil a teďka už se ty hráči tolik nepodřizují a spíše to obráceně. Spíš už se trenéři podřizují hráčům. Což je podle mě realita, nebo podle tebe ne? Čo já vím, či se podle mě stále je bozilan jeden, jako šéfko. Jako určitě, ale takhle, jako, pokud... Vím se, že vplyv hráčů jako rastě. Mm-hmm. Ale takhle, abych to asi abych to trošku upřesnil, jako pokud seš Pochettino, nebo Klopp, nebo Guardiola, tak hráči pro tebe udělají všechno, protože hraješ stylem, jaký oni chtějí. No, ale už když je něco zlé, už se ti něco nepáčí, tak už začneš trošku tam vystrajet. Přesně, takhle bych to řekl. Takhle, já bych to asi uzavřel tím, pokud jako nehraješ ofenzivní fotbal skoro. No. Víš, že momentálně už ty hráči prostě mají jako jiný podmínky, a zvlášť pokud je to United, který jsou postavený na tom ofenzivním fotbale, no. Můžeme asi jít na další. Můžeš. Má Mourek odejít už pryč z trénování, nebo byste mu doporučili zůstat u slabšího týmu? Tak pryč z trénování asi ne, hej, to je blbost, přece je to Mourek. To asi ne. A zůstat u slabšího týmu, no, tak čo je ten slabší tým, no? Tak ACčko je například pre mňa akože stále veľký klub, kvázi historiou, no ale výkonnosť má slabšiu, no tak. Mm-hmm. Ale vyslovene, aby šiel trénovať Parmu, tak to určite nie, ty koksu. Ale ne, to určite. Ja súhlasím s tým, myslím, že už sme na to odpovedeli predtým. Proste Itálie, za mňa ideál, AC, Inter, AS, Řím, momentálne no, asi tri kluby, kam by mohli ísť. Čiže nie je úplne slabý tým, ale taký priemerný. Mm-hmm. Takový ty, co prostě v Itálii bude bojovat o Ligu mistrů, ale není to tak. Tak.
A Mourinho je v tomto senzačný, on s nimi ještě dokáže vyrvět titul. No, přesně, a to je to, že on šel do Interu, a no tak Inter v tu dobu vlastně jako by vyhrával už předtím, tuším dvakrát, vyhrál jako sérii A, ale ty ostatní kluby prostě šel do Chelsea nebyla top, když on tam šel, ani náhodou. Šel do Realu, Real v tu dobu byl úplně v prdeli, když on tam šel. Tak. Jo, a on dokázal s těma klubama prostě dokázal udělat i největší úspěch, no. Takže já si myslím, že mu to naopak mohlo hodně svědčit, no. A v Taliansku aj ten defenzivní fotbal, hej, povedzme si, taliansko defenziva, to je prostě. Přesně tak, no. Je to o té mentalitě a tam by mu to mohlo sedět, no. Další otázka teda, jaký byl nejlepší hráč, který Mourinho koupil a nestavil ho? Tak jako tam je asi Pogba, ale ta otázka, to je nejlepší hráč, i když ho stavil a nestavil. Ale asi Pogba odpověď na tuhle otázku. No. Lebo stával ho, ale aj nestával. No. To je taky... Jo, ale já chápu ten point, on prostě myslel hráče jasně, že tak každýho hráče postavil, že jo, ale jde spíš o to, že třeba nehráli tak pravidelně, jak se očekávalo a tak. Pojďme, že z Pogbu mohl vyťažit víc. Určitě. Můžeš. Je Mourinho stále top manažer? Neměl by obměnit svůj herní styl? Proč se mu v této sezóně nedarilo, když měl v dispozici stejné hráče? Tak je Mourinho, tak určitě pro mě je stále top manažer, no, ale či má obměnit svůj herní styl, no, tak pozrime se na Guardiolu, hej, on se stále nějak vyvíja. Stále přináší něco nové do futbalu a Mourinho stále je při tom svojom antifutbale, stále tom blbom. No, či by to mal obměnit, no, tak asi ano, keď už zas mu to nevyšlo. Určitě, za mě taky, za mě první. Ale já si myslím, že on to nikdy neobmění už. On bude dělat stále to jisté. Já tomu nevěřím, podle mě tahle... Prostě teďka už to byla třetí facka, vím si, že ho vyhodili v Reálu, pak ho vyhodili v Chelsea a teďka už i v United, jenomže v United ho vyhodili fakt s tím, že nevyhrál jako nic. No. Je, dobře, vyhrál Evropskou ligu, ale já to prostě neberu, toho prostě není pro top klub prostě velká trofej. Evropská liga ani ligový pohár, to ve finále nikoho nezajímá. Je to dobrý, hele, jako jo, dobrý, mentalita. Ale ty si myslíš, že Mourinho obmení svůj styl? Hele, to je otázka, prostě je to, já si myslím, že musí. To je jasný, musí. Tak prostě. Mal by. Neměl by, musí prostě. On pokud chce být úspěšný a pokud chce být vnímaný jako top trenér, jako jeden z těch prostě nejlepších, což on chce, tak musí ho prostě změnit, ne, že by měl. On to už prostě jakoby ani za mě nejde momentálně v těch top klubech. Jde to v těch klubech jako AC Inter a tak, tam ano. Ale v těch top klubech už s tímhle prostě neuspěje, s tímhle stylem. No tak to určitě. Se prostě posunul, je to jinde už. Tak zaspal dobu, no povedme si, oproti Guardiolovi určitě. No, určitě, jednoznačně jako no. A proč neuspěl, nebo proč se mu nedařilo, když měl ty stejný hráče, tak na to už jsme asi odpověděli. No. Tam si myslím, že asi není potřeba se k tomu znovu. Kabína, nemal hráčů a tak dále. Jasně tak. A jestli za mě stále top manažer, není tam úplně jako jednoznačný ano momentálně za mě. Možná se to spíš blíží k tomu, ne, protože když si to vemem, tak prostě poslední sezona v Chelsea, tak tam prostě byl na sestup. V United se teda o něco zvedl, ale vůbec tam nenaplnil jako očekávání v United ani náhodou. A teďka ale stále záleží aj horizont, v kterém to berieš, víš. No, přesně tak, ale prostě v horizontu posledních pěti let třeba, což je hodně dlouhá doba, pět let, tak dobře vyhrál jeden titul, ale od té doby to byl prostě propadák, jo. Ako propadák to bol na herný štýl. Na trofeje v porovnaní s ostatnými trofejami je stále v popredí, hej? Keď si to tak vezmeš. Jako dobře, ale jasně, ale záleží, jako jaký to jsou zase trofeje. Prostě ligovej pohár vyhrát z United, to jako to nebude. No, ale stále máš Chelsea ligu, hej? Například za těch posledních 5 rokov. Asi jako jo. Někdo tu ligu nemá, hej? Čiže ono to je také dost také kontroverzné, no. No to je, no jako ve finále, když se na to podíváme, tak Klopp třeba nemá. No, Klopp například nemá, no. Ani Pochettino vlastně, ale tak zase ten má to, nevím, to je trochu něco jiného. No. No, ale berieme jich jako top manažerů, hej. To je také... Je to pravda, ta otázka je taková hodně jako komplexní. Kdo vyhrává trofeje? No, ve finále jde vlastně o to, no, ale na druhou stranu chceš se u toho prostě i bavit a chceš mít nějaký ten pozitivní... No, to je jasné. Další otázka teda, bylo jeho vyhození způsobené i jeho vztahem k některým hráčům? Tahle otázka, už jsme na to odpověděli několikrát, tak to rovnou přeskočím a jdu na další. Ako hodnotíte prvé dvě sezóny Mourinha na lavičce United? Za mě hodně pozitivně, hodně pozitivně ty první dvě. Nebo takhle, ta první prostě byla jako přechodová, úplně jako v pohodě, ale i tak se skončilo prostě
V top 4. Skončil čtvrtý, že jo? No? No, dobrý, jenom jsem si teďka nebyl úplně jistý, ale skončil prostě v top 4 a přišel posunulo nějakým Zlatan. Přesně, posunulo se to hlavně, jo. Víš, a další sezonu zase se to jako někam posunulo, ne, už se skončilo druhý, už se vyhrál, i když i ten ligový pohár, i ta Evropská liga, i když říkám, není to nic velkého, ale prostě jsou to nějaký trofeje. No ale, takže... Ligu majestru, keď si vezmeš a jít do Sevilla vypadnout v druhé sezóně, tak to je riadný prepadak. No jasně, tak to bylo jako úplný bullshit. A hlavně jako ten výkon proti Sevilla. A ten Sevilla, výkon, no, to byla katastrofa. To bylo jako jeden z nejhorších výkonů, co jsem jako kdy viděl v Lize mistrů od United. Ve dvojzápase. To bylo jako fakt totální otřes. To bylo jako fakt šílený. Ale i tak prostě ty sezóny, i přes to vypadnutí se Sevillou, tak toho jako hodnotím jako pozitivně. Pozitivně. A já si myslím, první dvě sezóny určitě, jo. Tam potom právě teďka v té třetí měl přijít ta nadstavba. Ten titul měl přijít. Já jsem teďka prostě očekával titul. Já jsem očekával, že v létě prostě přijdou hráči a půjde se prostě na titul. Jasně, Guardiola by byl těžký, ale i kdyby se prostě i kdyby se o pár bodů ten titul prohrál a bojoval se do posledních kol, tak bych to chápal. Ale prostě to se nestalo. Každopádně ty první dvě sezony určitě pozitivně. Rozhodně, to se zhodněme. Kto podle vás ty bude na hrotu dostávat více šancí? Lukaku nebo Rashford? Tak já si myslím, že asi aj Rashford by mohl dostávat víc šancí. Zvlášť kvůli tomu, keď si vezmeš, že akože Solskjaer je stále taká DNA United. Sice Rashford asi netrénoval, ale mohl by tam ten Rashford logicky. Takhle, než ho vyloženě trénoval, ale jsou fotky z dob, když Solskjaer ještě hrál v prvním týmu. No, vysloveně ho netrénoval, lebo hej, v té době mal Solskjaer či Rashford 14 rokov, 15. Ne, to nemyslím. Jako netrénoval ho, že by byl jeho hlavní trenér, ale trénoval to tak, že to fungovalo, že mladší hráči chodili za hráčima z Ačka a jsou fotky, jak spolu prostě střílí na bránu a tak. No. Takže to je taky jako ikonický. Za mě asi souhlas. Já osobně bych dal prostor Rashfordovi do konce sezóny a ono by se ukázalo. Prostě dát mu prostor do konce sezóny, plus Lukaku samozřejmě taky bude dostávat šance. Není to o tom, že Rashford bude hrát každý zápas. Liga majstrov, hraje se pohár FA Cup, ty kokso, program, jakože určitě dostane Lukaku šancu, hej, ale myslím si, že Solskjaer bude dávat skôr toho Rashforda. Já osobně bych ho dával taky, protože neříkám, že Rashford je lepší než Lukaku, ale neříkám, že je horší zase na druhou stranu. Já osobně bych ho chtěl vidět, protože Rashford vlastně nikdy nedostal tu šanci být pravidelně číslo jedna v útoku. V útoku ne. On nedostal nikdy tu šanci, on hrál pravidelně pod Mourinhem. Mourinho minulou sezonu byl snad tuším nejvytížovanější hráč United. No, co se zapasů týká odohraných, tak ano. Minut ne, ale zapasů ano. Aha, tak máš pravdu určitě. Já si nevím, buď zápas nebo minut, ale asi jo. Takže já osobně bych mu jako tu šanci dal, ale v útoku, jako víš, prostě být číslo jedna v útoku, proč ne? A Lukaku podle mě, jasně, on má taky na top klub jednoznačně, ale nemyslím si, že on bude trucovat, když se to bude rotovat a když bude on spíš jako nebude prostě číslo úplně jedno. No tak v prvom radě bude sedět za služeně, hej. Lebo momentálně seděl za služeně, hej. Určitě. A myslím si, že aj on si to aj sám uvedomoval, hej. Mm-hmm. Ty výkony jsou, aké jsou. Prostě velbek na steroidoch. Ty vole. Ale vážně, no tak čo si budeme hovoriť. Já jsem z Lukaku strašně zklamaný za tuto sezonu. Já samozřejmě taky. Já si neviděl, keď rád tam iba tuto sezonu, hej, samozřejmě, asi horšie hrajúceho útočníka v základě Manchester United. Pre mě ještě ten Welbeck byl lepší vtedy, v té době. Ne, jasně, tak Welbeck měl mezihru, Welbeck byl prostě opakou úplně jiný, ale zase Welbeck nikdy nemůže být útočník jako United číslo jedna. No ako to nie, ale hovorím, to, ako má Lukaku formu tuto polku sezóny a že stále hral aj všetko, no za mě, nepamätám si tak slabého útočníka, který by hral. S tím se asi dá souhlasit, ale zároveň je to propojený i s tím, že neměl dostatečnou podporu. Jo, prostě u Lukaka víme, že on je prostě v mezihře tragéd. To je brutální. Ale na druhou stranu, když dostane tu šanci, tak on tak ty góly vyčká. Takže to je to prostě o tom. Ono, když to měš, tak prostě Chicharito taky by byl letos prostě tragéd. No, tak to by byl brutální tragéd, Chicharito. Ale prostě on ty góly vždycky dává. A je to o tom herním stylu, takže uvidíme pod Solskjaerom, no asi. Přesně tak, uvidíme, no. Můžeš na další otázku. Patrí Mou stále mezi vaše oblíbence, teda tady to je spíš na Prážu, lebo o něm napsal knížku a tam se Mourinho vyjadroval relativně pozitivně. No takže odpovedaj. Tak jako
Ono to je hrozně, hrozně jako složitý, protože on teďka, je to jako emočně složitý, protože já prostě Mourinho jsem měl vždycky rád, ale teďka prostě trénoval United a to je prostě pro mě víc osobnější a poslední dobu jsem jako fakt nesnášel. Já jsem ho fakt nenáviděl každý zápas, když už jsem ho viděl, tak jsem měl na něj totální alergii. Ale nemůžu říct, že bych ho jako neměl rád. Je to prostě hlavně i ten point, co je pro mě hodně důležitý, že on nikdy nehrál vrcholový fotbal. Jasně nastoupil jednou prostě v portugalské lize, ale to neberu jako vrcholový fotbal, že nastoupil tam jednou ještě pod jeho tátou, že jo. Takže to neberu jako vrcholový fotbal, ale pro mě tohle je důležitý z toho pohledu, že já osobně jsem nehrál vrcholový fotbal, takže je tam prostě nějaký to spojení, že prostě jako něco mě jako k němu táhne, plus je prostě svůj, neřeším moc, co se o něm lidi myslí, mám to další věc, kterou s ním mám společnou. Takže jsou jako věci, které mám na něm hodně rád, ale teďka asi momentálně nemůžu říct, že by patřil mezi moje oblíbence. Ako ja zase môžem povedať, že medzi moje obľúbenco stále patrí. Ako dobre, ja to beriem tak, dobre, United to proste pojebal, áno, dobre, beriem to, ale proste pre mňa je to stále Mourinho. Nevyšlo to, ale ja mu budem fandiť stále. Pre mňa je proste Mourinho topka. Ja som ho mal stále rád. Takhle, ja mu... Špecifický človek proste, taký možno... Takhle, cez mňa specifický, ale... A tak, ale proste je to Mourinho, ako vážne. Obľúbenec, jednoznačne. Může být, já prostě momentálně takhle, budu mu určitě fandit, ale momentálně to není můj oblíbenec, což se asi momentálně nejde moc nějak dohromady, ale prostě je to tak. No tak prostě... jakože působení United trochu ty sympatie zničili. No. Pro mě jako hodně, hlavně chování na konci, to je pro mě jako bylo dost klíčový prostě, takže... Ale zase, co se mi moc líbilo, nevím, jestli jsi to viděl, ale asi dva dny potom, co ho vyhodili z United, tak ho potkali na ulici nějaký reportér ze Sky Sports. Viděl jsi to video nebo ne? No, viděl. A to v tom si získal půlku mých sympatí zpátky. No, prostě. Prekázal se policii, povedal, že němu dají pokoj. No jasně, a hlavně on se nevyjadřoval o nikomu. A to je to, co se na něm vždycky miloval. Prostě skončila kapitola, konec. A nezajímá mě, co chci říct o Pogbovi, o Marcialovi, o Woodwardovi, nic prostě. Ako Mourinho je brutální profesionál. Ako extrémní. To je obdiv. Prostě aj na Chelsea povedal, ano, Chelsea, prežil som krásne časy, ale teraz som manažer Manchester United a to ma zaujíma. Chelsea bol, vyhral 3 tituly, bol tam dokopy koľko, 6 rokov tam bol. Prostě, no a hlavne on tam bol bůh, jako. On mezi fanoušky a Chelsea bol bůh. Prostě. On postavil tu Chelsea. Ale proste sa mi to páčilo. Nepovedal, že áno, Chelsea mám vo svojom, ani nič. Ja som teraz Manchester United, koniec. Nič ma nezaujíma. Toto celým neskutočne. Za mňa taky, ako z profesionálneho hlediska, ja třeba tohle jako neumím. Ja proste akoby dokážu objektívne proste zhodnotiť, až už to je Liverpool, ty vole, kdokoliv, proste Liverpool, City, Chelsea, je mi to fakt jako úplne jedno. Když dám sestavu týdne, víš co, třeba v rozebránu, ty vole, já furt chválím Liverpool, co je proste největší rival United, jo. Takže o tom mi jako vůbec nejde, ale nedokázal bych jít trénovat třeba Liverpool, to bych jako fakt nedokázal. To jako by fakt ne. A já třeba mám, teďka můžu říct, já mám k Liverpoolu hodně pozitivní jako sympatie. Prostě Klopp to ve mně jako hodně změnil, ale nikdy nezměníš to, že prostě fandíš jako jednomu klubu, což já fandím prostě United, tak nikdy nemůžeš mít ten klub jako opravdu rád. Můžeš se k němu vyjadřovat objektivně, může se ti líbit jejich herní styl, může tě bavit jejich fotbal, ale ve finále nemohl bych jít takhle, protože on je obrovský rozdíl, pokud se o Liverpoolu vyjadřu pozitivně, což je prostě, dalo by se říct, jakoby moje prostě práce. Jo, prostě, kdybych tady furt chválil United, tak to nikoho bavit nebude, i když furt někdo trepe v komentářích, že chválím. Ale prostě realita je taková, když se někdo, jako, kdo aspoň trochu přemýšlí, podívá prostě na videa, tak to vole, já jsem United disoval tolikrát jako nikoho. Jako no, nikoho. No, lebo nemáš nejbližší vzťah, tak prostě tam si to... No, právě. A samozřejmě teďka je čas chválit. Prostě teď, když hraje Pogba skvěle, tak to prostě pochválím. Ale teďka vůbec nevím, proč jsem s tímhle začal, ale na to jsem odpovídal. Že bys jich prostě nešel trénovat, lebo... Tak, jo. Že by profesionál. No, jakoby z tohle pohledu fakt ne, no. Z tohle pohledu... Jakoby... Mourinho by s tím absolutně nemal problém. On podle mě by šel trénovat a jacečko, klidně. Bol v Interi, ale on by to dokázal. No jasně, jo, Mourinho s tím nemá vůbec žádný problém. Určitě by s tím nemal problémy.
Tohle bych asi přeskočil, šel bych na tu poslední rovnou. Myslíte si, že Pogba je top záložník? Potom, jestli mu Mourinho dělal na schvály? A to zbytek bych skončil. Asi bych skončil tím, jestli si myslíme, že Pogba je top záložník a jestli mu Mourinho dělal na schvály. Pojď asi první, já jsem teďka mluvil dlouho. Tak Pogba je určitě top záložník. Ako určitě. Já bych si Pogbu stále vybral do svého týmu. Aj keď je pravda, že prostě někdy vystraja strašné blbosti, skáče po ihrisku, nekoncentruje sa a někdy on by mal zobrať tú zodpovednosť, ale on prostě hraje totálne hovno. To bolo hlavne v tejto polke sezóny, ale to nič nemení na tom, že je to prostě top záložník, ktorý dá 25 gólov za sezónu. Dokáže ich dať, verím tomu, čakám na to. Fúha, kámo, 25 je extrém, ty vole. Tak keď si vezme, že Jaja Ture dal 25, alebo 23. No, ty vole. Jako já věřím tomu, že jí dokáže dát 15, ale kámo, 25, ty vole, to je tak jako... Tak 20, dobře, dajme to na 20. Mm-hmm. Myslíš, že ne? Byl bych rád. Za mě. Ty vole, kámo, jako i 20 to je fakt... Kolik jí dal Jaja Ture? Ne, tak Ture jich dal určitě okolo 20, to vím, on jich dal přes 20. Ale prostě to dal v jedný jediný sezóně. To prostě no, měl takže jasné, že v jedný sezóně, jasné, že v jedný sezóně. No jo, ale prostě nevěřím tomu asi, že by dával prostě 25 gólů, víš, každý rok, jako to... No, to každý rok, jasně. To nedával nikdo, to nedával ani Lampard, ty vole. No, ale 200 jich dal, no, Lampard. No, ale i s penaltami a zo všetky, no, a to no, jsem... No jo, ale takhle, já věřím, že prostě Pogba je takhle. Za mě osobně je Pogba prostě jednoznačně top. Jednoznačně to je. Záložník, jako, že tam není vůbec o čem jako debatovat. Momentálně to pro mě není nejlepší záložník. Jsou tam momentálně lepší hráči. Ale pokud se dostane Pogba do formy, kterou teďka má a dokáže si udržet, tak je pro mě nejlepší záložník jako úplně na světě ze všech. Určitě. Prostě on je tak specifický, že to nemá vůbec nikdo, protože on má prostě dribling, silný je fyzicky, on má všetko, ty kokso. Úplně. Za mě třeba prostě Lampard byl dobrý. Jo, hrál dobře, měl dobrou mezi. Velmi dobrý, hej, zase nehovor, že dobrý. No, takhle, Lampard byl hodně skvělej, no. Abych byl úplně přesný. Ale neměl podle mě třeba oproti Pogbovi takový vliv na přechod útoku nebo na herní styl toho týmu. Víš, že on byl gólovej, jasně dokázal dát spoustu finálních přihrávek, dokázal diktovat tempo hry a tak dále, ale Pogba má podle mě v tomhle třeba ještě navrch oproti Lampardovi. Pogba, jo, že on prostě... dokáže tak aj 50-metrovou přihrávku, 10 za sebou prostě. On má všetko. Další věc. Právě, tam podle mě je to hodně o té hlavě, ale pokud dostane vedle sebe k sobě trenéra, který mu dá tu volnost a hlavně tu důvěru, on prostě potřebuje důvěru. Prostě potřebuje, aby mu věřil někdo. V momentě, kdy mu někdo věří. Mohl hrát někdy jednoduchše, lebo někdy se mu nedarí, prostě ztratí 2-3 lopty, potom chce to nějak vynahradit a robí ještě větší chyby. Někdy prostě souhlasím, no. Mohl by hrát oveľa jednoduchše a ono by to išlo. Já taky. Strašně špekuluje, prostě chrbtom začne kľučkovať jak posledný vlastně záložník a potom jsou z toho zmetky. Čiže někdy jednoduchšie a bolo by to veľa lepšie. Taky, za mě taky. Prostě někdy jsou situace, kdy to potřebuje zjednodušit tu hru, kdy chce až moc ukázat, že je dobrý. No. Jo, což je způsobený, ale i médiem a fanouškama a všim, který ho furt někdo kritizuje. Tak on podle mě si snaží, víš, dokázat takový to, že ty vole... Čumte, já jsem fakt dobrý. No, ale to je v té hlavě, hej, lebo podle mě nemusí nic nikomu dokazovat, hej. Já si myslím. Za mě jako taky ne, no. Za mě prostě jako je extrémně top a až ho příští rok vyškolím v challenge, tak mu to řeknu. Tak mě dokopni spoza 16. No, jasně, že ho vyškolím hned, teďka budu trénovat a příští rok ho porazím. Určitě. Ale ne, hele, myslím si, že jsme měli velice originální úvod do tohohle podcastu. Tak dáme normální závěr. Hlavně, že úvod nemáme. No máme, však to byl skvělý, já ho tam nechám takhle, jak byl. Nádherný úvod prostě, profesionální. Profesionální youtuberský úvod. No hele, já si myslím, že asi jsme všechno řekli, nebo chceš ještě něco říct? Asi ne, sledujte nás naďalej. Asi tak. To by bylo docela fajn, no, kdybyste to dneska neukončili. Tak ty vole, jako jestli tohle někdo dokouká. Hele, jedna věc, co mi napište, jestli jste to někdo dokoukali,
napište, až do konce, až do teďka, tak napište nám na Instagram fotbal netradičně, jenom dokoukal jsem to. Nepište to, prosím vás, do komentářů na YouTube, protože v momentě, kdy to napíšete do komentářů, tak je mi jasný, že prostě půlka lidí to tam začne opisovat, dokoukal jsem to, i když to nedokouká. Takhle prostě YouTube funguje. Ale napište nám, prosím vás, kdo se to dokoukal reálně až do teďka a slyšíte to, co já teďka říkám, tak napište nám do direktu na Instagram fotbal netradičně TV, jenom stačí, dokoukal jsem to. Jo, dostanete podpis kartu. No, já jsem přemýšlel, že bych mohl udělat nějakou jako soutěž o to, ale něco možná vymyslím, hele. Jo, napište mi jenom, dokoukal jsem to, vy, co jste to dokoukali, a já a my s Vlkem společně jako něco možná vymyslíme. No, nevím ještě co, ale buď je to zadarmo, podotýkám. Ty debil, ty. Tak musím, no, podrypnout. No, ale jo, ale ne, myslím to úplně vážně. Napište nám na Instagram do direktu, kde jste to dokoukali. A asi tak, já bych to takhle ukončil. Pro dnešek se s váma asi loučíme. Nazdar. Těšte se zase na další videa, no. Teďka toho bude hodně, tak zatím ahoj.